Sportáček je samozřejmě také o úspěšných sportovcích a právě jednu už úspěšnou sportovkyni tady teď mám u sebe. Je to krasobruslařka Kateřina Beránková, která byla i na olympiádě. Kateřino, krásný den. Jak se ti tady na Sportáčkovi líbí? Dobrý den. Moc se nám tady líbí, sešli jsme se tady a určitě se nám tady bude líbit a uděláme si hezký den. Ty máš kolem sebe spoustu svěřenkyň. Holky, jaký to je, když vás trénuje olympionička? Dobré. Dobrý. Dobrý je to. Jak jsou holky šikovné? Holky jsou šikovné samozřejmě, poctivě trénují, chodí včas na trénink, bruslení je baví, mají ho rádi, pořád se usmívají, tak to k tomu patří. A Kateřino, ty jsi taky usmívavá, kde tě můžou děti potkat v Brně, kdyby se k vám ještě chtěl někdo přidat do vašeho týmu, tak můžou? Určitě začínají nám teďka kurzy bruslení, takže se můžete i dodatečně přihlásit. Naše sídlo je na Křídlovické ulici vedle haly Rondo, máme tam krasobruslařskou halu s perfektním zázemím, kde máme tělocvičnu se zrcadly, posilovnu, samozřejmě ledovou plochu, no a perfektní kolektiv. Ještě by mě zajímalo, krasobruslení je určitě o těch skocích, všichni to víme, jak krásné skoky, piruety a tak dále, ale určitě to je strašná dřina se do téhle fáze dostat. V kolika letech nebo po kolika letech tréninku už holky můžou začít s takovými triky, těžšími třeba? No tak s těžšími triky děti už závodí od 6 let, takže tam už umí docela složité věci jako kombinované piruety, jednoduché i dvojité skoky se učí, takže už od 6 let je to docela dřina a musí chodit poctivě na tréninky a pro rodiče je to určitě také náročné, aby skloubili všechno, takže jim taky velké děkuji. Tak holky, zvedněte ruku, která z vás už skáče. Všechny ruce nahoru, tak to mám velikánskou radost. Přijďte se i vy podívat ke stánku s krasobruslením, protože třeba i vaše dítě bude skákat do ohromné výšky a skvělé skoky.